Zdravím tady Trot, vítám vás u 14. dílu kampaně za Spartu, kde jsme zdá se překonali počáteční perský nápor, protože někam zmizly veškeré perské armády. Uvidíme, jestli se nám je podaří najít, anebo na ně už nenatrefíme. Každopádně dneska budeme pokračovat v zabírání perského území. Jde nám to zatím docela dobře. Uvidíme, jak si povedeme dále. Máme tady 4 bojeschopné armády. A u Peršanů víme jenom o jedné. Tak fajn. Převrátíme tah. A uvidíme. Perská říše je velká. Ale zdá se to být jenom vojenské spojenectví. Já vám to dám, a víš proč vám to dám? Protože potom nebudu muset dobývat vaše území. Ono se mi to započítá jako vojenské spojenectví. Nová mise, to mě momentálně vůbec, ale vůbec netrapí. Tak jo. Komu ještě bychom mohli dát vojenské spojenectví? Komu potřebujeme dát vojenské spojenectví? Tady Elisu. Vojenské, kde pak to je? Dokud nebudete dostávat přes držku, tak mi to asi nedáte, co? Každopádně i tak se to celkem hodí. Dají mi Ateny obchod? Asi ne, hele. Nevím proč nechcou založit naše vzájemné vztahy na míru a prosperitě. OK, abychom je nesejmuli. Záchvatu nostalgie po starých časech, kdy jsme se řezali. Tak jo, teď máme 15 000, což je hodně peněz. No, samozřejmě. Našel jsem perské armády. Tak jo, tady něco málo je. Takže sabotujeme tu největší. Mám takový pocit, že na nás zaútočí. Ale tak nějak jim docházejí možnosti, s čím by to mohli provést. Dobrá, tohle, to mi zvedne šance. Ty pojď sem. Máme i záložní armádu, kdyby tohle nevyšlo. Verbujeme novou flotilu. Tak. Flotila by byla. Tady vylodíme vás a vydáme se asi na sever. Našel jsem druhou perskou armádu. Mám tady někde nějakého agenta. Konkrétně špeha, zvěda. Kde pak je? Jo, ty jsi pryč. On je vlastně zraněný. No jo, tak teď by se mi hodil docela. Ale pořád umírají, nevím proč. Fajn, našli jsme spoustu perských armád. Já po vás nepůjdu, na to kašlu. To tady ubráním navíc. Tady je velká posádka. Takže se vydáme hned přímo rovnou na vaše hlavní město. V další provincii. Mohl bych vám vylepšit zbroj, ale to mi sežere strašnou spoustu peněz. No, 10 000. To já radši trošku zapracuju na ekonomice. Zas tak moc to nepotřebuju. Tak jo. Uvidíme, jestli to zvládneme na dva tahy, anebo ne. Bylo by to super zlikvidovat. Teď jsme totiž trošku zranitelní, mezi tím flotila půjde zabrat tenhle přístav a jak už jsem říkal, trochu zapracujeme na ekonomice. Jo. Když vám vylepším kováře, to už mám,
Tak tohle zdává zbroj a štíty, super, ale tohle to na první úrovni dává zbraně. Jo, já si myslím, že si ty zbraně jako momentálně nechám ještě. Takže tohle to nebudeme vylepšovat. Tady není varianta na vylepšení zbraní, což je škoda. A možná by to chtělo vylepšit i ten zbytek. Asi občanskou, ne? Mám takový pocit. Občanské sídlo, veřejný pořádek, základní životní potřeby a příjmy. Z minimální mzdy. No, pojedeme tohle. A potřebujeme tady vylepšit... Chrám nepotřebujeme. On zas tak moc navíc nevydělává. Ale tohle bychom si mohli dát. Fajn. A ten zbytek vrazíme kam? No jo, jenomže já jsem měl spíš vylepšovat rychlost výzkumu, kruci. Tady to ještě ve spoustě měst nemám zrealizované. Ale k tomu se dopracujem. Tak jo, výzkum bude hotový příští kolo. Tím pádem máme celou filozofii, vrhneme se hned na estetiku. Asi estetiku, tady se dostaneme k pěkným věcem, co se týče peněz. Dobrá, ještě někdo může jet? Argonauti, no. Vážení přátelé Argonauti, vy byste mohli vyplout. Směr sem, už jsme tam jednu flotilu ztratili. Jako nerád. Jo, půjdeme sem. Za chvilku si připojíme k armádě Diogenes, to je náš, že jo? Jo. Připojíme si šampiona, i když on tu armádu má docela vytrenovanou, kruci. Protože šampiona má, aha. Tady jsme to trénovat nechtěli, my jsme to chtěli dostat někde úplně dolů. Tady třeba. Jo, to by šlo. To bychom mohli zrealizovat. Fajn. Konec tahu. Je to plitvání šampionem, že není v armádě. Obranné spojenectví s Korintosem. Jo, 10 tahů nebo 20 tahů, než to budu moct zrušit, s váma stejně válčit nebudu. A i kdybych do té doby porazil Perzii, tak... super. Co to zase je? Zastavit osvojení. Postava byla adoptována, ne? Zastavit. Já potřebuju zvedat svůj vliv, a ne, aby mi tady přicházeli, nebo abych přicházel o lidi, to vůbec. Tohle to nedobije vůbec nic, začneme zpracovávat tuhle provincii, moment. Přes tu mlhu vidím houby. Jo, to by mělo klapnout. Super. Město je naše, to zabereme jako nic. A oni vážně všichni vymírají, co se to děje? Jsou dvě možnosti. Buď Perzie nemá peníze, ale to je podle mě blbost, protože tohle z toho posadka je zdarma. Takže pravděpodobnější možnost je... Pravděpodobnější možnost je, že Perzie nemá jídlo. Abych se přiznal, tak mi to vůbec nevadí. A zabereme tohle. Tím jim to jídlo sebereme dále. No. Ty jejich armády jsou na tom hodně bídně, koukám. Tady by nám neměl nikdo umřít, potom tu flotilu samozřejmě odvelíme, co s ní tady. Tak. Zabrat? Minus 80. To je pecka. Kulturní rozdíly. Hele, tohle opravit. Postavit toto a postavit toto. Super. Výzkum. Tady mi to dá diplomacie. To by se mi mohlo hodit. K veřejnému pořádku. To se mi bude hodit taky.
Tak, když jsem si to ujasnil, tak si jsem si vzpomněl na provincii, kde chci vylepšovat. Aha, nemáme peníze. Dobrá, vylepšovat se nebude. Ale tady můžeme třetí level. Plus toto. 18 000 příjem. Výborně. Co ty perské armády? Pořád umírají? To by bylo totiž hodně dobré znamení. Vypadá to, že už neumírají. Takže... Ale jo, umírají pořád. Ty pojď tady zjistit, kde zmizla ta třetí armáda, protože pořád nevíme, kde je. Tady posádka je ještě celkem plná. 9. Jasně, jsme bez peněz, takže nic se dít nebude. Moment. Takhle si tak můžete zjistit, co má za budovy v tom městě, jo? Třetí level cvičitele koní, to musí stát strašně jídla, že jo? Třetí level chrámu to samé. Trh s kořením, to bude stát asi taky jídlo, protože těžko to bude dávat veřejný nepořádek. Hlavní město, level 2. Vypadá to, že Peržané vážně jsou bez jídla a tím, že já jim zaberu velké města, tak tím jim docela pomůžu. No, stejně jim ty velké města zaberu, že jo, proč bych tady jinak dělal, ale... Vezmeme to takhle oklikou, fikaně, neboli velice chytře, vylákáme celou posádku na bitevní pole. Tady je zřežem na jednu hromadu. Kdy nám skoro umře jízda, výborně. Tak. Ne, to jsem nechtěl. Tak, tohle jsem chtěl zaútočit. Ještě v tomhle, ještě by se mi to nepodařilo v tomhle tahu dobít a... Kruci. Zbytečná práce. A stejně možná budu potřebovat... Výborně, všichni přežili. Tak, tohle nemůžeme, no. Já budu muset někde sehnat peníze, to znamená zrušit stavbu. V provincii, kde jsem stavěl. Jasně, tohle to porušíme. Získáme nějaké prachy. A začneme zpracovávat tady tohle. Chrám tu je, to znamená, musíme vylepšit všechno ostatní. Kruci. Bez zběsilosti, pěkně, zvolna. Opatrně, jo, samozřejmě mi došly prachy. A myslím si, že nic dalšího rušit nebudem a ten jeden tak si počkáme. Slumy by tam být neměly. Výborně, tady máme... Jo, ubrání se to? 4 jednotky skoro plné, pokud nenaverbujou nějak extra moc žoldáků. Tak by to mělo klapnout. Každopádně, teď zlikvidovat nemůžeš, jasně, peníze, peníze. No, ale my se rozhodně vydáme zde, tuhle provincii chci celou. Má jenom dvě města. Takže na tom zapracujem. Fajn. Ty. Tady jsme to dobili, to znamená, jdeme hledat... nějaké další... Tady. Jo, tohle je poslední město provincie. To potom půjdeme asi dobít. Tudy. OK. Takže bys mohla jít... No ale kde? Tady to je sama pustina. Tak vypadá. Tady to vypadá na velkou pustinu. Takže se půjdeme podívat sem. Tisícinu má level. Pecka. Nebo spíš generál. Tak, tady si musím pamatovat, že potřebuju stavět další lidi, flotily a tak dále. Legie kopí. Legie kopí, aha. To je ten, co u něho nechceme sbírat body, že jo? To znamená, já bych potřeboval ti tady dát čerstvé síly. Ale spíš tebe pošlu Gihu.
a budeš bránit. Co chci ještě zabrat? Nesplnil jsem úkol náhodou? Splnil, výborně, takže dostaneme finanční injekci ve formě. Ve formě 7,5 tisíce, dobrá, to není zas tak moc, ale pořád je to celkem slušné. Takže, já chci teď dobít... Jo, tyhle ty dvě provincie, nebo tyhle ty dvě města. Potom chci dobít tady tyhle dvě. A pak zkusíme nabídnout Perzii mír. Možná i to zkusíme nabídnout hned, jak dobijeme tyhle dvě. Jo. Protože prostě s nima valčit nechci a taky nepotřebuju, že jo. Kdyby tady nebyl event na to, že Perzie s náma vstoupí do války, tak už dávno máme vyhranou tuhle tu kampaň. Protože zabereme něco málo provincií v Řecku a vyhrajeme slavně teda. Korintos, Korintos, hele, dáš mi vojenské? Ne, co to zase je? Kruci, já jsem nechtěl vstoupit do války s Jonským spolkem, do háje. Teď jsem se zase překliknul. No dobrá, jako... Mají město v naší provincii, takže ho jdeme zabrat. Jonský spolek toho moc mít nemůže. Takže tam pošleme tebe. Nebo možná tebe. Někoho tam každopádně pošlem, no. Hloupé překliknutí. Škoda. No nic. Stalo se. Tady se mi to možná za chvíli zbouří. Ale ne, nemělo by. Perská říše, tak co bude, chlapci? Vymyslíte něco zákeřného, anebo ne? Asi ne. Já jsem dlouho nekontroloval, jestli nemají nějaké armády na moři. Na to nesmím zapomínat, jednak větší část mojí říše, takových 90%, je těžce nechráněných. Všichni válčíme tady na Blízkém východě, sabotáž, kdo zas? Další, studny, ježiši. Povyšení, jasně. Pokladnice, beru. My se, cože? Diogenes, hele, Diogenes se zase zřezali na jednu hromadu. Podrob si 7 různých frakcí, přinudě, aby se stali tvými vazaly, nebo zabere jejich poslední zbývající sídlo. Za 15 000, jo? Ty seš kdo, krucinál? Vůdolnost vůči cizí o počtu zajaců z bitvy, to by mohlo být. Nová mise, kruci, tady je spousta misí, ale... Tohle mě zajímá. Mám celkem 5. To je fajn. Ještě bych potřeboval 2. Jedny Ateny, ty jsou tady. Tihle ctí. To by nemuselo být úplně těžké. Potřebuji zabrat Ateny, aha. A tady 7 obchodních styků, wow, jsem nevěděl, že tak moc obchodujem. Fajn, ty vyrazíš sem. Na jich, jdeme totiž zabrat celou zbývající tuhle provincii, máme 24 tisíc, to je fajn. Další věc, ty... Jo, ty seš pod útokem tady těchhle z těch nepřátelských prevítů. Aha. Chápu. 83 se mi zdá jako dobrá šance. Koukám, že Peržané přestali umírat. Takže jsme jim přece jenom pomohli. To ale vůbec nevadí, protože zkáza přijde ze více různých směrů. Jo, jenomže tady je celá armáda Ionského spolku. Tohá je prostě. Jdeme po nich. Tady na tohle město kašlu, to si dobiju po moři, teda po zemi. Tohle je mnohem horší. Oni nám jako nezdrhnou, jo, to je super, že nezdrhnou. Horší je, tady se asi taky nevylodí, takže by to mělo klapnout. Stavíme další...
Stojíme další lodě. Tady se potřebujeme trochu zregenerovat. No, asi jo. Tady jsme právě jeli, že jo? Asi to budu muset zase projít přes seznam, protože už si to nepamatuju. Hele, tady někdo hodil level. To jsem zaznamenal, šampion. Chci délka přesunu, určitě. Tohle to si dáme potom taky. Tak, vezmeme to pěkně po pořadě. Ty. Co s tebou, chlapče? Tady máme celkem vytrénovanou armádu. Já si myslím, že bychom tě sem ani nemuseli dávat. Tady tě dávat nechci, ale tady tě chci dát. Jo. No, přesuneme se k hranicím a zůstaneme na našem území. Tím se ještě trošku vylečíme. Dobrá. Tady, ty, jo, ty jsi. Já si musím zapamatovat tvoje jméno. Co tady s tím? Pojď na průzkum. Poseidonovi muži. Ti jsou skoro zdraví, no výborně. Takže jim dáme zrychlenou plavbu a potřebujeme se dostat někam zase do centra dění. O, jaké nový pařaty. Že já jsem se zase nepodíval na název té flotily. Já si myslím, že to měli být muži, muži moře. akorát bych nesměl mít zapnutý caps lock. To by šlo. Jakou vám dáme značku? Je tu nějaký chlap? Háda vám nedám. Dám vám tohle. Proč ne? Tak, a teď máme spoustu peněz a je třeba je utratit. Možná by nebylo úplně od věcí začít verbovat další armádu. Asi by to úplně od věcí nebylo, no. Takže začneme tady najmout ozbrojené síly. Ty seš náš. Ty jsi taky náš. No proč ne? Obnovíme odkaz. A obnovíme spáry harpí. Tak. Velitelskou jednotku. 950 stojí jedno vylepšení. Super. No zatím ne, hele. To stojí fakt hodně peněz. Víte, co je super? Že když teď verbujeme jednotky, tak oni už to mají. Takže my jsme v podstatě ušetřili šílené prachy. Jenom tím, že teď budeme verbovat novou armádu. Tak jo, chce to. Spoustu hoplitů. Takže 4 tahy máme o zábavu postaráno. Další, tady nemám vyhlášku, tady mám vyhlášku. Tím pádem stavím to, kde mám vyhlášku. Mám 65 jídla. Na to je třeba taky dávat pozor. Tady mám vyhlášku taky, takže stavím tohle. Potom ty vyhlášky asi budu muset zrušit. Tak. Kde je vyhláška, tam stavím. Kromě tohodle, protože potřebuju mít něco, co vylepšuje zbraně. Jo. Tak, tady máme vyhlášku, super, takže tohle. Toto. Jo, to je severní, jasně, to je severní, tady provincie. Fajn. Příštím kole postavíme zbytek, přehodíme vyhlášky a... Aha, změna. To bylo někde tady, že? Jo. S tímhle s tím počkáme, protože by se mi tady vzbouřilo město a to nechci. Teda ne vzbouřilo, ale... Vznikla by tady nepěkná chudínská čtvrť. Tak. Nikdo z vás dělat nic nemůže. 1000 synů. Jo, vy se tady dáváte dohromady. Pracujte na tom. A se zbytkem to tady půjdeme zlikvidovat. Tak jo.
Můžem. Nepřítel byl zraněn, no super, konečně. Skrytý zaškodník byl odhalen, co? No, to mi je jedno. Jo, vybíjení Halotu. Na to musíme dávat pozor. Ale teď máme spoustu velkých bitev, takže... Je to v pohodě. Jo, tohle bychom měli dobít schodu, jak se tak říká. Tady jsou nějaké další nepěkné posily. Pokračuj v obléhání, zatím pokračuj v obléhání. Kde pak jsou ti prevíti? Tady je. Jo, jenomže teď budeme umírat, že jo? Mnohem lepší. Jasně, ztráty budou. Ale pořád je to relativně v pohodě. Na to, jak moc ty Peržany masakrujeme. Tak, to by šlo. Jo, tady musíme dát stavě. Tohle město je na poslední úrovni, to je super. Takto. A s tebou půjdeme dobít tady tohle městečko. Jo, to by šlo taky. Neříkal jsem posledně, že dneska nám vyjde spousta autorizaltů a že pokročíme. A jo, tohle. Super, a zvedl se nám počet armád, flotil a hlavně agentů a vynosů. Vynosy se možná měl. Zlatý důl, výborně. To znamená, když je to zlatý důl, tak tady bude těžce průmysl. A chrám. Minus 90 k veřejnému pořádku. To jde. Tak. Jo, tady je konec mapy, proto je tady ta pustina. A Peržani mají tady něco a potom... Už nic? Mám takový nepěkný pocit, že mír s Perzí se konat nebude. Oh, jo, tady se vylodili, no tak to je fajn. My po vás stejně půjdem. Mám takový nepěkný pocit, že radši Perzí vyhladím, než abych s ní uzavíral mír. Protože mi to potom dá strašnou spoustu... armád k dispozici, ale jak tak koukám, tak asi zůstane svobodná jenom Kréta. A jinak budeme mít celou mapu. Nic proti. Tak jo. Jasně, jenomže teď se mi to tady zbouří. Aha. To není dobré. Jděte sem, aby zbouřenci... Hlavní město asi bychom ubránili proti zbouřenecké armádě, ale stejně si s tím budu muset poradit. Mně nedošlo, že když jo, tak strašně rychle dobiju a vyplením tři města, takže se to určitě podepíše na veřejném pořádku. No. Ta nestabilita je v pohodě, ale dobyvání nám dalo minus 150 dohromady. A bylo to moc rychlé. Tak jo, tohle chci. Rychlost výzkumu už je snad jako pěkná. 333, krásné číslo. A ještě máme nějaké prachy. Takže, tady jsem chtěl, ne, tady nemůžu, protože jsem nedal vyhlášku. Tady nechci, protože... Jo, tady prostě zatím nechci, to znamená, tady vyhlášku zruším. Tím pádem dám vyhlášku... No, tady ne, že jo. Tady máme vyhlášku.
Tím pádem tady dám asi stavět a vyhlášku zruším. Tady máme, ale na to nemám peníze, abych postavil všechno, co potřebuju. To znamená... Tady vyhlášku ještě nechám. Tady můžu vyhlášku dát, stavit tady mám co, že jo? Jo, takže příští kolo. Nákladům na stavbu, budov 10%. Makedonie, tady mám taky co stavět. Takže tu vyhlášku dáme taky. Potom tady. Tady je taky spousta toho. No ne, vlastně moc ne. Moc ne, to spíš dám někde jinde. Lidie, jo, tady se mi to bude hodit. Tak. Fajn. A už nemůžu, super. 16 000 příjem, potřebuju legie kopí má level. Teda spíš její velitel. Vtělení Herakla level 3. To je super schopnost. Bastardi Olympu. Se zatím neskušeným velitelem, ale to se změní. Brzy. Tak, tady máme dvě armády, potřebuju... Tohle to zlikviduju, na to tady mám vojsko. Tím pádem vy dva se vydáte k severu. Zabereme tohle. Jo, zabereme tohle a tohle, to jsou dvě města. Celá provincie bude naše. To je taky fajn. Budeme mít celý Blízký východ, kromě tady téhle severní části, ale s nima obchodujeme, takže v pohodě. A začneme řešit tady Řecko. Naši domovskou provincií možná se to mezi tím vyřeší samo. Protože Akajský spolek, který je náš velice dobrý spojenec už celé asi tři tahy, takže jo, vyrazil do útoku, dobývat Heby a má tady docela jako dost jednotek, že by se mu to mohlo i povést. Asi určitě se mu to povede. A tím pádem, jelikož tohle bude patřit pod tom našemu spojenci, my vlastně ani tebe nepotřebujeme, potřebuji tohle. Aha. A tady jsou ještě dvě celé armády plus něco navíc. Takže předpokládám, že tady se to bude ještě řezat. Tohle to si zabereme pro sebe a pak se uvidí. Jakmile sem dostanu všech svých pět armád. Jednu možná nechám tady pro případ. Pro každý případ. Tak jakmile dostanu čtyři armády zpátky do Řecka. Nepomůže nikomu nic. Tak, ty budeš tady hlídat, aby chlapci neskusili opustit ten svůj směšný poloostrůvek. Jo, tady ještě verbujem, pak musím verbovat další. Podíváme se na ty podmínky. Máme splněno. Tohle nemám, ty konkrétní mi chybí a ještě jednotky. Ale to budu mít a námořní budu mít taky, protože momentálně verbuju čtvrtou armádu, teda pátou, kurci. Počty mi nejdou. Tak jo. Bylo by super dneska zlikvidovat Perzii. A můžou si za to sami. Tady nemají absolutně vůbec nic. Kdybych tady dostal flotilu, tak to zaberu a nemusím se tam spát s armádou. Lidé se zbouřili. Sponzorovat atleta, peněz máme jako šlupek. Kruci, začala zima. Takže peněz jako šlupek, to právě nám došlo. Kde se ti lidi zbouřili? Může mi to někdo říct? Mraky jsou nízko. Perská říše. Perská říše to mě jako nějak extra netrápí, hele. Tady flotila... Flotila teda se vydá na sever. A tahle armáda se stáhla do města, nebo... mě šaškují někde na moři? Tady asi nejsou. Aspoň je nevidím. Tak jo.
Zrychlený postoj. Proplujeme kolem našich kámošů Atéňanů. A jdeme to tady zlikvidovat, respektive zabrat. Za 3 tahy jsme tam. Vidí někdo tu zbouřeneckou armádu, krucinál? Jo, tady jsou vidlácí kruci. A proč mi to neukazuje na mapě? Tady. Jako nepřátelskou armádu. No nic. Tady ještě stavět nebudu dál, protože potřebuju vyhlášky. Jak jsme na tom s veřejným pořadkem? Daně, nájezdy, nestabilita v provincii, tady dolů, devastace budovy, 31. Tak moment. Tak, když tě zlikviduju. Přestaň. Když říkám, když tě zlikviduju. Tak to. Umíš krásně chodit po vodě, jak Ježíš. Žádní zbouření peržani tady nebudou otravovat. Tak, teď máme plus 10. Kolik mi tam dává přítomnost vojsk? Hele, přítomnost vojsk je v pohodě. Tady má zase někdo level. Oh, tradice. Tak, chceme něco... Vylupování ne. Přepadových bojích to nechci, veřejnému pořádku na to kašlu. To znamená schopní hoplíte level 2. Tak, jdeme sem. Když tuhle flotilu odvelím, tak se mi to bouřit nebude. No jo, jenomže já mám v plánu vlastně zabrat tamto město, to znamená... Já potřebuju se tady dostat trošku víc do plusu, aby se mi to zase nevzbouřilo. OK, tak chvilku s armádou strávíme tady, v Kibíře. A něco s tím budeme dělat. Tak, další vojska. Tady je blbý peršan, ten mě v podstatě vůbec nezajímá. Tenhle peršan mě zajímá. Tím pádem ho zlikvidujem. A je po peržanovi. OK, tak není no, tak... musíme se za ním vydat znova. Je jako kdyby měl šanci. Tak, super. Mise byla přerušena, aha. Já jsem ho měl zavraždit, no tak smůla. Zemřel čestně na bitevním poli. Jo, to by šlo. Zrychlený pochod. Jo, jenomže já tu armádu nemůžu dát pryč. Protože se mi to jinak zbouří. No dobrá, tak tady zůstaneš. A tebe jsem chtěl někomu přiřadit. A jak si k tomu nedošlo? Jo, tady k tobě, dobrá. Co vy? A vy jste relativně v pohodě. Ještě pár tahů a můžeme vytáhnout. Stejně v tu zimu se nedá moc dobře bojovat. Rychlost doplňování, morálka, aha. A 30% dojezdová vzdálenost, no tak to je super. A kde jsem to přendal vyhlášky? Jo, tady nic stavět nechci, tady nechci. Pohodě, tady chci. Jo. Chci, ale... Nemám moc co. Ale tady můžu se vyřádit, tak hned tohle, rychleji, kasárna, tyhle věci, tak, super, se 7000 příjmem, jo, což mi připomíná, že jsem měl verbovat lodě.
Takže tohle z toho počká a jdeme verbovat lodičky. Ty jsou někde zde. Najmout... Tak, raz, dva, tři. Aha. 10 a 5 těchhle bude. 15 lodí na flotilu. Ještě s někým se potřebuji hýbat? Legie kopí. Jo, legie kopí se nehybe, protože ta brání, jasně, ale přesune se do hlavního města. Jo, tady by se mi to vzbouřilo, no, to vůbec nehrozí. 1000 synů se pořád regeneruje a trvá jim to. Agenti. Tak, Peržani tady mají poslední město, s tím už jako moc neudělají. To znamená, pomalu ale jistě by bylo potřeba agenty přesunout do Řecka, protože jim to bude trvat dlouho. Možná by nebylo od věcí jednu armádu potom tady rozpustit a naverbovat si ji znova v Řecku. No, protože dostat je tam bude trvat strašně dlouho. I když ne, nebudu sakra rozpuštět armády. To tam s nimi radši dopluju. Bude to chtít trošku práce. Výzkum byl dokončen. Výborně. Další věc. Vyjednání míru, no to je fajn. Velitel, cože? Nemejské hry, vítěz. A co nám to dalo? Díja, že hrám požehnal. No, tak to je fajn, ale já bych rád věděl. Co znamená... Nebudu to řešit. Asi něco dobrého, když to bylo zelené. Tak, další věc, co chceme, je tady dva tahy, čtyři tahy. Super. Jo. Yeah. Tak, asi nejdřív díl v chrám. Nebylo by dobré ho naštvat. Já si pamatuju, že když v Romu jedničce jste na Sicílii neuctívali vulkána, tak nechal vybuchnout Vesuv. A to město, teď nevím, jak se jmenuje, ale mají ho ze začátku Scipiovci. Tak to město vždycky srovná se zemí. Takže neštvěte bohy, jo, nemají to rádi. A ty mechaniky v těch starších Total Warech byly, aspoň teda v Romu. Fajn. Ježíš, my můžeme jet se spoustou věcí, lidí, zbrojnošů, panošů. Tady zabít tohodle. Fajn. A my se pomalu, ale jistě můžeme vypravit k hranicím. No, nachystáme se na hranicích, tady se potom strhne nějaká epická bitva, bych to tak viděl. Flotila, jedna je zde, takže pojď sem. To dobijete. Perzie skončí v propadlišti dějin. No ještě ne úplně, protože... Moment, kolik mi to klesne? Já mám teďko minus 76 a dostanu plus 21. Což je super. A... Technologie, kulturní rozdíly, vojenský zákrok. No to je jedno. Takže budu mít 55. Minus. Já si myslím, že se v tom městě nemusíme zdržovat. Jo. Já si myslím, že ne. To znamená, vyrazíme a Peržany dorazíme v příštím tahu. Což tak akorát stihnem. No, tak akorát. A teď trošku té ekonomiky. Ještě nějaká bastardi Olympu. Co vy tady děláte? Jo, vy se posouváte. Ale zároveň k tobě potřebuji dosadit šampiona. Tak, super.
Provincie, tady nic. Není vyhláška. V Trakii je vyhláška, ale nemůžu nic stavět, OK. Tady bych mohl. No tak, když tady můžu, tak na tom zapracujeme, jako proč ne? Fajn, v Makedonii tady bych taky mohl. A ještě mi na to zůstalo pár peněz. Dobrá, tak to. A tak to, a to by mohlo stačit zatím. Fajn. A v příštím kole teda slavný, teda spíš neslavný konec velké Perské říše. Máme tady sice jenom její západní část na Blízkém východě. To, co je dál, není dostupné, no ale to je jejich mínus, ne naš. Hele, kruci, já koukám, že jsem skončil v horách a moje armáda tím trpí a strádá, to není dobré. Doufám, že tam budeme mít nějaký pěkný event za to, že jsme porazili Peržany. Nějaký ultimátní prostě bonus, nebo něco takového. Diogenes se vrátil, sabotáž určitě. Tak. Zlikvidovat. Hele, armáda. Nemyslím si, že nás dokáže zastavit. Spíš jsem si jistý, že nedokáže. Takto. No, výborně, dokonce se nám to tady ani nezbouří. Tak. A chceme tady toto a toto, proč ne? A pokud možno vyhlášku, abych mohl tady stavit lepší budovy. Dobrá. A pokud se nepletu, tak tohle je poslední perské město. Které zabereme právě teď. Super. Tak a vážně, konec Perzie. Hele, Černé moře. My tady můžeme plout. To tak vypadá. Moment. Můžeme plout do Černého moře. Nemůžem, tady to končí. V Byzancii. Škoda. Každopádně my jsme zlikvidovali Perzii. Tak, dáme si tady tyhle ty věci. Takto. Jo. Kde jsem to začal? V Trakii, že? Aha, ale tady spíš bych postavil nějaké lepší budovy tady. Toto na peníze může být, no spíš takto, super. Už se těším na jaro, až se zase dostaneme k nějakým pořádným příjmům. Každopádně, Perzii se nám podařilo zlikvidovat celkem rychle, svoukli jsme jako svíčku. A příště se teda vydáme na cestu pravou a to je zabrání zbytku Řecka, protože tady to je nějak moc barevné. Samozřejmě ještě malá odbočka, kdy tahle armáda vyrazí zde a dá si takovou pěknou bitvu proti přesile. Já si myslím, že by to mohlo být pěkné. Dá si takovou malou bitvu proti přesile. Můžeš tam už jít asi i teď. Pokud nás moc nezlikvidují agenti, tak zlikvidujeme tady Ionský spolek. Získáme nadvládu nad Blízkým východem a touhle s tou provincií. Tady tuhle provincii necháme být, jako proč bych se do ní tlačil. Zbytečně, navíc s nimi obchodujeme. No a tady to je nějak moc barevné a koukám, že naši přátelé z Akajského spolku, tady to je samý tady to je samý spolek. Jo no, kteří se žijou s Biotským spolkem, aby se to nepletlo, tak se jim celkem daří, ale pořád je tady nějak moc barviček, potřebujeme zabrat provincie, co půjde, co nepůjde, zabrat, tak uzavřeme nějaké vojenské spojenectví a pomalu, ale jistě se budeme blížit ke konci téhle z té kampaně. Což na jednu stranu je smutné, na jednu stranu je to fajn. Tak jo, každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase čau.